Good morning, good afternoon, good evening, everyone, and welcome to the International Prayer Room of the Global Watch. We are entering into the Czechia Slovak Watch this morning. It is January 16th, 2026, and it is 3 p.m. Jerusalem time. We are thankful to have you all here. We want to bless you. So, Uli, can you unmute and bless Gina and this hour of prayer and just the discussion that's going to take place? Lord, I thank you that you are the author of nations and that you are the Lord of the whole world. And we crown you as king. We crown you as king over our nations. We crown you as king over Czechia and Slovakia. And I thank you that we can be in this call together, lifting up these precious people before you and receiving your insights, your perspective, your vision for these people in the heart of Europe. I bless my brothers and sisters from this nation and those who put their hands to the plow in intercession from the nations. I thank you that you create that bond of unity between us. And I thank you for your presence, Holy Spirit. Come and lead us through this hour. Give us insights we want to hear as disciples here. And we thank you that nothing happens unless you share your heart with your prophets. So we are open to your heavenly counsel, Holy Spirit. And I bless everyone on this call in this hour. Shem Yeshua HaMashiach, in the name of Yeshua. Amen. Vítám vás na dnešní stráži za Českou a Slovenskou republiku. Jsem moc ráda, že jsme se mohli spojit a na začátek bych poprosila Shirley, aby pustila chválu, která se jmenuje Ježíš je lev z Judy. A chceme to vyhlašovat na začátku roku nad našimi národy, nad Českou a Slovenskou republikou, že Ježíš je lev z Judy. A vnímáme, že tento rok i Ježíš zařve jako lev, že bude slyšet, že bude mluvit a že bude přinášet spravedlnost. Takže poprosím ten úvodní song. Tak já ještě jednou vítám ty, kteří se připojili na dnešní stráž za Českou a Slovenskou republiku. A chtěla bych představit dnešní modlitevní témata, tak jak je vnímáme pro tento čas. A to, co jsme přijali na začátku roku pro tento rok, je, že je to rok průlomu. Že náš Pán přichází jako Pán průlomu. A také nás chce pomazat modlitbou průlomu. A my to žádáme. Žádáme tohleto pomazání, protože potřebujeme průlom v mnoha oblastech, aby se mohlo šířit Boží království. Většinou začínáme modlitbami za naši vládu a politické představitele a vnímáme, že bychom jim chtěli žehnat, aby měli Boží bázeň. Máme u nás modlitevní skupinu, která se pravidelně modlí za horu politiky a i vznikla Národní modlitevní stráž, která se také zaměřuje na naši vládu, takže očekáváme, že Pán bude jednat a že vláda bude pod jeho mocí a pod jeho požehnáním. Další oblast je duchovní probuzení. Modlíme se za život do suchých kostí a vnímáme, že jsme před probuzením v některých oblastech, že už začíná.
A toužíme, aby byl obnoven vztah našeho národa k Pánu Ježíši Kristu a aby přišel nejen život do suchých kostí, ale obrácení se ke Kristu. I od mnohých národů vnímáme, že sem posílají své služebníky, kteří nám chtějí pomoci připravit cestu probuzení. Na jaře tady bude skupina z hnutí Kristus pro všechny národy a budou tady pořádat takové turné po našich městech. Takže nám přišli na pomoc i misionáři a další služebníci pod vedením Daniela Kolendy k tomu, aby přišlo probuzení do našich měst. A vnímáme taky, že potřebujeme jako církev oheň modliteb, protože ten měli naši předchůdci, moravští bratři, a že potřebujeme v tento čas i vytrvalost, protože věříme, že je čas se modlit, čas strážit, protože žijeme v době globálních změn a otřesů. Takže to je čas pro strážce a také voláme, aby Pán vyslal dělníky na svou žeň, protože žen je mnohá a dělníků málo. Potřebujeme také obnovu duchovních studní v našem národě i v Evropě, protože navazujeme na práci těch, kteří tady pracovali před námi. A vyhlašujeme, že Evropa má židovsko-křesťanské kořeny a voláme život Ducha Svatého a velké vylití pro Evropu i pro naše národy. Aby došlo k obnově a reformaci, skutečné reformaci, kterou potřebujeme v tento čas. Také se modlíme za povstání nové prorocké generace. Víme, že v knize Joel je psáno, že v posledních časech Pán vyleje svého ducha na každé tělo, že naši synové a dcery budou prorokovat, mladíci mít vidění a starci sny. A tak se modlíme i za tu jozuovskou generaci, která potřebuje probuzení a prorocké pomazání, za vylití svatého ducha. Ale toužíme, abychom ji zažili nějak víc, než jsme dosud obdrželi. Aby to povstání prorocké služby bylo mocné a přicházelo nové a nové pomazání Ducha Svatého. Já bych teď vložila do chatu i ta prorocká témata v češtině. To je na úvod představen tak náš záměr pro dnešní stráž, ale samozřejmě můžete se modlit, jak povede Duch Svatý i mimo tato témata. A jsme vděční, že jsme tady jako rodina národů, která společně může vyhlašovat boží věci a uvolňovat boží plány pro národy. Tak já bych si dovolila začít se modlit a zvu vás potom, abyste se přidali i pomocí zvednuté ruky. Budeme vyvolávat, tak jak se seřadíte k modlitbám. Děkuju. Svatý Otče na nebesích, tak my tě chválíme a velebíme za to, že můžeme předstupovat před tvoji tvář jako tvé milované děti, jako tví spolupracovníci, kteří touží potom, aby přišlo tvoje království, aby se děla tvoje vůle, jako v nebi, tak i na zemi. Aby ty jsi vládnul, Pane, nad naším národem. Aby Pán Ježíš Kristus přijal naše národy, Českou a Slovenskou republiku, jako své dědictví. Protože on je toho hoden, abychom byli jeho dědictvím a my potom toužíme. Tak vyhlašujeme pro tento rok, rok průlomu. Rok průlomu do mnoha oblastí, které dlouho stagnovaly, ve kterých jsme dlouho očekávali a neviděli změnu. A tak tě zveme, Pane Ježíši Kriste, jako Pána průlomu. A modlíme se, abys nás pomazal k modlitbě průlomu. Abychom přijali, Pane, to pomazání, modlit se tak, že zakusíme průlom.
že to bude zjevné, že naše modlitby proniknou nebem, proniknou až do toho 3. nebe a že ty pošleš odpověď na ně. Slavně a mocně. A tak tě chválíme, Otče, a vyvyšujeme tě i pro tento čas. Vzýváme tvé svaté jméno a děkujeme ti, že vládneš, Pane, že tvůj trůn stojí pevně a že se nepohne ani při otřesech, když jsi řekl, že otřeseš nebem i zemí, že otřeseš národy mořem i souší a že v tenhle ten čas porodních bolestí, kterými procházíme, Pane, ty vládneš a králuješ a tvůj trůn se nepohne. Tak tě velebíme a chválíme a očekáváme na tebe jako rodina národů, jako národy. Děkujeme ti. Ve jménu Ježíše. Amen. Haleluja. Bože veliký, svatý a mocný, my k tobě voláme za český národ. Modlíme se za to, aby si probudil lidi, aby se znovu navrátili ke Kristu. My se modlíme za to, aby přišlo takový navrácení, aby ty suché kosti se obalily masem a kůží, aby prostě ožily. My voláme k tobě, Bože, aby si se smiloval nad naším národem a jak je napsáno ve Skutcích 26:18. Pane, otevři jejich oči, aby se odvrátili od tmy do světla, od moci satana k Bohu, aby vírou ve mne obdrželi odpuštění hříchů a podíl mezi posvěcenými. My ti tak, Bože, děkujeme a modlím se za to, aby opravdu si zapálil takovej oheň, aby touha a horlivost pro Boží dům zapálila, Pane, všechny církve, aby ta horlivost pro tvůj dům prostě přišla, aby jsme orodovali a volali za tenhle národ, za ztracení. Já se tak modlím, aby si sjednotil církve do jednoty a do lásky agape, aby opravdu jsme jako jedno tělo volali k tobě, Pane. My toužíme vidět probuzení, my toužíme, Pane, po duchovní změně v tomhle národě. My tě prosíme, Pane žně, pošli dělníky, neboť žení je veliká a dělníků málo. My tě voláme, probuď Boží lid, Pane, aby povstal v horlivosti a začal zabírat zemi pro svého krále. Voláme tě, Pane, aby si postavil i nový strážní, lidi, kteří prostě budou stát v těch duchovních mezerách, aby jsme opravdu viděli duchovní průlom. Já vyhlašuju, že srdce Evropy znovu bije pro Krista. A já zvedám korouhe vítězství a vyhlašuju, že Ježíš Kristus je Pán nad naším národem. On je náš uzdravitel, náš spasitel, náš ochránce, náš zaopatřitel. Pane, my tě velebíme, my tě uctíváme a prosíme tě, aby přišla duchovní změna, aby si vylil Ducha Svatého, aby přišel průlom, Pane, tak jak přichází různý obrazy a věci, kdy vidíme, jak prostě už to přetýká, teče to prostě na zem. A tak, Pane, zaplav tuto zemi, zaplav ji jako povodeň svým Duchem Svatým. Buď to ty, Pane, kdo uzdravuješ a obměkčuješ lidská srdce a modlíme se, aby jsi jim dal žízeň a hlad po Bohu. Aby se znovu český národ i slovenský navrátil ke Kristu. Voláme k tobě, Pane, přijď a uzdrav tuto zemi. Znovu, Pane, dej, ať prostě český národ se raduje z Krista. My ti děkujeme za vanutí tvého Ducha Svatého, že uvidíme duchovní průlom v tomto národě. Pane, ty přicházíš v moci, síle a autoritě. A my ti děkujeme, že uvidíme duchovní změny a obnovu v tomto národě. Ať je vyvýšeno jméno Ježíš. Sláva tobě, Pane. Amen. I'd love to pray into that point about the prayer fire and perseverance for the church and the heritage of the Moravian Brethren. I just know for myself how much I've been encouraged by you people in the times that I've got to handle it the last couple of years for the Global Watch Summit. And just the wonderful, I don't know what the words to you, anointing on the Thursday night, I think it was, when you get the Czech and Slovak group prayed blessing on Germany, and just what a wonderful sense of God's presence and a really profound spiritual
impact that that had. And I just want to bless you guys as, I suppose, inheritors and the descendants of the Moravians, that you would know the fire and the power of what they experienced back in the 1700s, that you would have that baptism of love in deeper measure in how you relate to each other, that you would have the grace of the Lord to be able to pray and to intercede and to show love to your communities in the way that they did to theirs. And Lord, I just pray for a renewal of that fire and that flame that is burning. But Lord, I just pray that you'd turn the gas up higher on that flame and just pour out your Spirit to empower the people of Czechia and Slovak and Germany too, Lord, that they would know the power of your Spirit. And Lord, I thank you for the witness of the Moravian Christians to many lands, including Australia. And Lord, I bless them. I thank you for them. And I thank you for the encouragement that we can have going back to Herrnhut. But Lord, I just pray a blessing of your Spirit's touch to renew that first love, that first fire, that first anointing of that baptism of love that they experienced. But Lord, not just to go back, but also to look forward to the future, to what you have in new ways, new things, new purposes of God to be expressed through your people in those lands. I just pray your blessing on them in Jesus' name. Pane Ježišu Kriste, ďakujem ti za tento čas, že sme sa mohli znovu v duchu prepojiť pred tvojou tvárou. A tak teraz chcem volať za politických predstaviteľov v Čechách a na Slovensku. Pane, my im žehnáme, aby ich srdce bolo plné Božej bázne. Pane, sú to ľudia, ktorí, mnohí z nich vôbec o tebe nič nevedia alebo ani nechcú vedieť. Ale verím tomu, že ty nakláňaš srdcia kráľov na dobré veci. Pane, ja tak ťa prosím, aby oni nielen mali naklonené srdcia k dobrým, spravodlivým veciam v národoch, ale aby aj poznali Božiu bázeň, aby mohli poznať, že ty si kráľ a že oni sú len služobníci, ktorých ty si postavil na ich miesto. Žehnáme im, Pane, aby naozaj dokázali spolupracovať aj s národmi v Európe, aby prinášali pokoj, aby prinášali porozumenie medzi národy, aby nerozpútavali žabomyšie vojny medzi národmi, ale práve naopak, aby prinášali pokoj a porozumenie vzájomné medzi národmi. Za to ti ďakujeme, Pane. Pane, ja tak teraz chcem volať za Boží ľud. Prosím, Pane, aby si prepájal ty sám generácie. Podľa Malachiáša 4:6 povedal si, že obrátiš srdce otcov na synov a srdce synov na ich otcov. A my veríme, že toto je kľúč k tomu, aby cirkev mohla rásť. My žehnáme mladej generácii, aby sa mohla postaviť na plecia tých, ktorí išli pred nimi. Pane, aby ich služba, ich všetko pomazanie, ktoré ty im dávaš, aby bolo väčšie, ako sme mali my, ich otcovia. Pane, my voláme za mladú generáciu, aby došli ďalej, aby videli viac Božieho srdca, ako sme videli my. Žehnáme im, Pane, aby rozumeli Božiemu srdcu, aby naozaj sme tým, ako dokážeme byť spoločne zjednotení, boli dobrým svedectvom aj pre ľudí, ktorí neveria a nepoznajú Boha. Pane, tak sa modlím aj za prepojenie denominácií, aby sme boli dobrým svedectvom o Božej milosti, aby sme boli svedectvom o tom, že Boh je jeden a že Boh miluje každého jedného človeka. Pane, prosíme ťa o milosť, aby cirkev vedela byť jednotná v tom zmysle, že sa nebudeme škriepiť o to, kto je lepší a väčší, ale že spoločne dokážeme prinášať správu Ježišovi ľuďom, ktorí ťa ešte nepoznajú. Pane, ďakujeme ti za to, že si medzi nami, že môžeme k tebe volať, keď máme akúkoľvek potrebu a túžbu.
A tak, Pane, veľmi túžim, aby sme dokázali ľuďom prinášať naozaj to pravdivé svedectvo o Božom srdci. Tým, že dokážeme byť k sebe vzájomne láskaví, úctiví. Ďakujem ti, Pane. Ďakujem ti za tvoju cirkev v Čechách a na Slovensku. Pane Ježišu, a tak naozaj prosím o tú novú prorockú generáciu Božích mužov a žien. Aby videli, aby hovorili to, čo počujú z neba, aby prinášali na túto zem. Ďakujeme ti, Pane. Amen. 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 Friedrich, good to see you. Father, we thank you for the heritage you gave to our Czech neighbors. Father, you bless them to receive from you, to protect things they received, to give shelter and then to share it with Europe, Father. Father, if we look back, you gave Jan Hus, but he was killed in Germany, rejected. And Europe had to wait another 100 years for the Reformation. Father, we thank you that the Moravian brothers were welcomed and that what they carried could grow. Father, and we ask you to restore the heritage of Czech and Slovakia, that they are able to receive again and again from you, to protect it, to give shelter, that it can start growing and then be a blessing for Europe. Father, we thank you for the calling you gave them. And we ask you that they really are able to walk in and make us as neighbors willing to receive, to support, and not to hinder or know it better, but really willing to receive and to support them. Father, we thank you that you will continue your history with Czech, with Slovakia. And we ask you to show your mercy and your holiness, but also your glory to Europe through Czech and Slovakia. Thank you, Father, for their love to you and their willingness to be your vessels. Father. Thank you. Amen. Ahoy. Lena, please. Hello. Yeah. I see planes. I see many planes to come to Czechia. And these planes, they are giving many, many gifts and many, many fruits. And I believe this is like, it feels like the nations are coming back to Moravia. It feels like they are willing now to make covenant relationship with Czechia. So, Abba, I thank you that you will bring many people, many in the Joshua generation to come to this land. And a few of them will stay and find refuge. And I thank you for the gifts that they will bring, the fruits of the Spirit, and pouring themselves out on these lands again. And I thank you. I see like the waters come from the south, coming up to the north. I want to bless the physical lands of Moravia. I bless the land itself that
We love you, land, and spring up, O well. And we declare that this is that year where it's the year of Jubilee. It's the year of the Lord's favor. It's a time to feast in the midst of every shaking that's happening in the world. That let the nations embrace Moravia. Father, agreeing with all these prayers and joining my brothers and sisters to bless Europe, Father, we bless Europe. We bless the heart of Europe, Father. We bless the works that you are doing. Father, let your river flow and wash this land of the works of darkness, Father. Continue to restore, we know that you have a plan. You're working towards this awakening, waking up the nations and wake up the nations living in Czechoslovakia, Father. Wake them up and continue to wash them in your spirit. Continue to renew the church, the body of Christ. Father, we're agreeing for this building, this temple of the Holy Spirit that you are raising up, that you are bringing the members together from all generations to build up your body, to build up your community of believers, to build up this vessel that can carry your glory and carry your power and be your presence in this nation, Lord. That that you will reveal your glory again in this nation, and that your presence, your working, your name will be exalted. We bless the body of Christ, Lord, to come together as a united voice, as a united fellowship, committed to one another, ready to sacrifice for one another, ready to battle together for the sake of your name, Father. We bless the revelation of Jesus, the heart of Jesus, to be revealed through this body, especially to the generation that is coming up, Lord, that the older generation will model this united love, loving relationship and fellowship, Lord, that there will be a modeling for them. And together with them, together this generation will be, will fight for the kingdom to come, for your kingdom to come, your will to be done on earth as it is in heaven. Thank you, Father, for this body and even their input into the global body. We thank you for their presence in our midst. Increase. We agree for an increase of your anointing and your breakthrough for them as a body and a nation. In Jesus' name, amen. Mary? Good morning. My heart is always stirred when we pray for the heart of Europe and for the Herrnhuters, and even the things connected to the early days of Europe, the much revival that has come over the generations. I want to just preface this by saying the prayers that many of you have prayed will yield fruit. Just very quickly, since the new year in 2026, in 2024, we were in a small reserve called Mysticini. It's a Cree nation where Chief Kenny and Louise have lived. Since the new year, in 2024, we went there in the spirit of Joel 1:14, where he says, call a sacred assembly, call for the elders. And we went there not to platform speakers or messages, but to just stand and to pray for the nation, the First Nation, the Cree people in that community.
On the third day, and literally it was the last session, a travail broke out that lasted 57 minutes. It seemed like minutes, but it was actually almost an hour. And it was just the people that, mothers and grandmothers and grandfathers, that began to release a travail I have never heard of. And so in that moment, I remember sensing that the Lord had, for me personally, reach way back and grab a handful of the fire of his presence. And he brought it into the present, and he was flinging it forward for the generation ahead. Since the new year, in this same community, in that same community center, it's actually a gymnasium, young people have caught on the fire of the living God. And just this week, on one of the evenings, 93 salvations. And this is young people. And the cry that I am hearing from this gymnasium reminds me, and it sends, woo, the presence of God. I feel it in my bones. And I know that the Czech people in the heart of Europe nations, you are crying for the anointing of breakthrough. I want to say, don't quit, don't stop. And even if it's just a handful of you, that day in June, when we stood there and there was a wailing that went forth, it was a travail. It wasn't just a weeping, it was a travail for breakthrough. And here we are, a year and a half later, we are seeing the fruit of this. I want to say from Micah chapter 2, you're talking about the breaker. I want to say the breaker, the Messiah, will go up before them. And I want to declare over the Czech people, over the heart of Europe, the Slavic, and the neighbors around them, that the Messiah will go up before them. They will break through, pass in through the gate, and go out through it. And their king will pass on before them, the Lord at their head. I believe it's so critical to say that the breaker anointing that you are crying out for is to recognize the Jewish Messiah from the Galilee, fully God, fully man, now seated at the right hand. He is the one that you are looking to cause you to come to a place of breakthrough. And I want to just declare that the breaker, the one who goes before you, indeed, you are partnered with him in the heart of Europe as you pray and as you travail to see, to reach back, way back to the days of Jan Hus, to see Reformation come forth, to see the fires of Reformation again be lit up in the heart of every person, every citizen in the heart of Europe. Father, we thank you that you are closing up the breaches, that you are raising up the fallen tents of those who have lived, those who have longed to see, Father, your move in the heart of Europe. And I thank you that these ones are returning, that they are seeking, and they are looking to you as the breaker that goes before them. And they acknowledge you as King, the Davidic line, from the Davidic line, Yeshua HaMashiach, the King of Kings. Father, we thank you for every partnership that you ordain in the spirit of Yeshua. And I thank you, Father, that you will do this, that the zeal of your heart is that you will do this as we partner with you. And I thank you for those who stand watch in the heart of Europe. And I bless your name, that you will do again what you have done, but you don't stop there. There is no stopping when a people begin to arise and call on your name and partner with you as the Vavs in the earth today. Amen. Otče nebeský, děkuji ti, že jsi nás postavil doprostřed Evropy.
že o nás mluvíš jako o srdci Evropy, že jsme jako Češi a Slováci, dvě komory jednoho srdce a že ty Předsíně, že tam patří Morava a Slezsko a že to je, Pane, tak tvoje touha, aby srdce Evropy znovu se probudilo, aby tak pumpovalo krev do celé Evropy, pumpovalo život a probuzení. A tak ti děkujeme, Pane, že ty si ostříhal naše národy, že si je zachoval až do dnešních dnů, že, Pane, jsme země zachování a že tak máme velikou milost, Pane, kvůli dílu našich předků, kteří pracovali před námi a zasáhli národy. Tak já ti teď, Otče, děkuju i za Moravu, za to vzácné dědictví, které tam je, za to, abys Moravu pozdvihl, uvolňoval ji pro své plány, aby odtamtud vyšlehl ten oheň, Pane. Znovu ten oheň, který Moravané přinesli do Herrnhutu a z Herrnhutu do Náradů. Tak já ti děkuju za ten oheň přímluvy, Pane. Za ten oheň přímluvy, který potřebujeme v tento čas jako církev. Za to, abychom se, Pane, modlili vytrvale a stále. Aby ty si skrze modlitby spravedlivých mohl učinit velké věci. A tak já volám ten oheň, Pane, ať vyšlehne ze srdce Evropy, ať zasáhne Německo. Volám ten oheň i do Německa, Pane, protože potřebujeme Německo jako otčinu. Potřebujeme toho německého otce pro Evropu a pro další národy. A toužíme po té spolupráci, Pane, kterou ty máš na srdci, i s dalšími národy, abychom, Pane, tak každý mohl přinášet z toho určení, které si pro nás dal a obohatil národ s národem navzájem. Děkujeme ti, Pane, za to vzácné dědictví, které tady je. A tak žehnáme do těch studen, do těch moravských studen, ale i do těch nových studen, které ty, Pane, v tento čas otvíráš, aby vydávali život, aby vydávali pomazání, aby vydávali tak novou víru a lásku k Božímu slovu, aby přicházela i to uctívání, které má tento národ tak hluboko v srdci. A svatost, Pane, svatost a čistota, kterou měla ta obnovená jednota bratrská. Tu svatost a čistotu, Pane, která přišla do národu a po které národy dál touží. Děkujeme ti, Pane, za to nádherné dědictví. A prosím, abychom ho tak mohli přijmout a rozmnožit pro tvoji slávu. A vyjít do dalších národů, Pane, pro tu novou Evropu. Pro novou Evropu, Pane, kterou ty tvoříš. Děkujeme ti, Otče, za to. Voláme tu novost pro Evropu. Její spasení, její záchranu a obrácení se k tobě, ale i milost k pokání. Děkujeme. Pro krev beránka. Amen. Já bych chtěla krátce sdílet. My jsme byli teď minulý víkend na Moravě, kde pořádáme Národní školu strážců. Měli jsme už 5. běh a na závěr jsme měli takový čas pro Ducha Svatého, kdy jsme se shromáždili, chytili jsme se za ruce s ostatními strážci a přímluvci z celého národa a hlavně s Moraváky. A modlili jsme se a volali k Pánu. A jedna starší sestra, která je opravdu strážkyně a přímluvkyně s velkým rozsahem, přesahem, měla vidění, kdy viděla, že na Moravu začal padat zlatý déšť. Viděla Vinice, viděla Jižní Moravu, jak se tam snáší zlatý déšť. A potom to pokračovalo směrem na sever, až k Ostravě. To je takové průmyslové město plné hutí a železáren. A tam toho zlatého deště bylo mnoho. A zase znovu se to vracelo zpátky na jih. A lidé v tom zlatém dešti chodili a pokoušeli se tančit a byli překvapeni, co Bůh dělá. A tak očekáváme Boží slávu, očekáváme vylití ducha, že Morava bude znovu zalita tím zlatým deštěm a proměněna. A že z ní vyjdou muži a ženy, které Bůh povolal.
a ponesou Boží slovo k národům. Tak ti, Otče, děkujeme, že ty jsi nezapomněl, Pane, a že chceš udělat mnohem víc, než zač prosíme, co očekáváme a co jsme si schopni představit. Děkujeme ti za to, Pane. Přijď tvoje sláva, Pane. V míře, jakou jsme dosud nezažili. A nejen na Moravu, ale i na Čechy, na Slovensko, na další národy Evropy. Děkujeme ti. Amen. Já, jestli můžu říct teď ze 14., když jsme se modlili, se docela pravidelně modlíme v jazycích, tak jsem měla takový obraz, jak naplňujeme svými modlitbami. Byla to taková nádrž. A ta nádrž už byla tak naplněná těma modlitbama, že to začalo přetýkat jako vodopád a šlo to na zem. A zároveň jsem viděla Pána Ježíše, jak rozfoukává oheň. A ten se rozrůstal se jakoby v našem národě. Bylo to takový jako plamínky, ale on jak foukal, tak ten oheň byl prostě větší a větší, až to bylo jako taková obrovská fatra. A ta sestra, jak z toho týmu, s kterým jsme se modlili, tak viděla Otcovo srdce a viděla, jak dává truhlu smlouvy doprostřed našeho národa. Tak já věřím, že prostě Bůh chce dělat mocné věci v tomto národě. A jestli můžu, tak já bych přečetla Žalm 85 od 11. verše. Milosrdenství a věrnost se potkají, spravedlnost a pokoj se políbí. Ze země vyraší věrnost, z nebe bude vyhlížet spravedlnost. Hospodin dá i dobro a naše země vydá úrodu. Před ním bude kráčet spravedlnost a připraví cestu jeho krokům. Amen. Pane Ježíši, my ti tak děkujeme. Ty jsi řekl v Božím slově, ani silou, ani mocí, ale tvým duchem. Tak já se tak modlím, Bože, aby Duch Svatý zmocnil Boží lid v českém národě i k tomu, aby prostě tě poznával intimně, aby tě poznával do hloubky, aby se setkávali s tebou a byli proměňováni od slávy k slávě. Aby jsme nesli to tvoje světlo, tvoji slávu a tvoji moc do tohohle národa. Tak tě tak prosím o to, aby si Duchu Svatý dal takovou tu touhu po té intimitě s Kristem. Děkuji ti, že ty to učiníš, Pane, protože v té intimitě se setkáváme s tebou úplně novým způsobem a ty nás proměňuješ do tvé podoby. A tak prosím, ať Boží lid nejenom v tomhle národě, ale všude, ať touží po té intimitě a blízkosti s Bohem, s Otcem, s Ježíšem i s tebou, Duchu Svatý. Děkuji ti za to. Otče, jménu Ježíše Krista. Amen. Pane Ježišu Kriste, tak ťa ešte prosím na záver, aby sme naozaj zostali vytrvali v modlitbách. Aby sme vnímali, že vytrvalosť prináša ovocie. Aby sme neochabovali a volali k Tebe dňom aj nocou. A žehnám aj ostatným národom v Európe. A chcem požehnať aj Izraelu ako prvotine. Ďakujeme Ti, Pane, že Ty nás prepájaš naozaj svojou láskou. Amen. Amen. Pane Ježíši Kriste, tak my žehnáme všem strážcům v národech. Žehnáme těm, kteří stojí na hradbách. Žehnáme těm, kteří obcházejí hranice. Žehnáme strážným věžím, různým hlídkám, rozhlednám, všem duchovním stavbám, ze kterých, Pane, zní hlas tvých strážců, kteří volají tvůj návrat na Sion, kteří tě vyhlíží a plesají a vzdávají ti chválu a připravují cestu králi. Tak pozvedáme ruce všem strážcům, všem těm, kteří už jsou unavení, kteří třeba ochabují, tak jim voláme novou sílu a novou milost od tebe, nové zaměření a pozdvihnutí zraku, Pane, k tomu, co děláš ty. Tak pozvedáme ruce strážců. Pozvedáme ruce strážců, zvláště strážců v Izraeli. Pozvedáme jejich ruce, aby vytrvali, ale i strážců na Blízkém východě,
v čase otřesu a těch globálních průlomů, které konáš. Ať přijde tvoje království, Otče. Ať přijde a rozšíří se tvoje království. Nejen do Evropy, Ameriky, na Blízký východ, ale po celé zemi. Ať je země naplněna poznáním tvé slávy. Poznáním slávy, jako vody pokrývají moře. A ať je spasen Izrael. Ať je spasen celý Izrael. A přijde vysvoboditel ze Sionu a zachrání Jákoba a vytrhne ho ze všech soužení. Voláme, Otče, k tobě jako strážci a propojujeme se spolu s národy s tím voláním k tobě. Přijď, Pane Ježíši. Přijď, Pane Ježíši. Tak duch i nevěsta volá. Přijď, Pane Ježíši. Amen. Petro, můžeš? Tak báseň pro Českou republiku. Pravda a láska vedle sebe. Podali si ruce. Co se bude dít? Zastavit. Rozjetý vlak, to není jen tak. Pravda a láska se políbily. Praskly ledy. Slova teď smysl dávají. Jak olej po vousu, vlasu Marie stékají. A tak žehnám České republice, ale i celé Evropě takovou intimitou a přijetím v boží náruči. Žehnám veškerým zaopatřením, láskou a nadějí do budoucnosti. Žehnám tím pláštěm reformace a žehnám zároveň tím, aby pravda a láska si podali ruce. Amen. Ještě můžu, že už končíme. Nevím proč, ale kdysi jsem našla jako nevěřící na zemi papírek a tam bylo napsáno: sej lásku po lidech, ať roste, kvete a sílí, ať zaplaví a uzdraví tento nemocný svět. I ty sám můžeš uzdravovat tento svět. A tak buďme každý tím světlem, tou solí a přinášejme tu lásku agape. Amen.